Dnes je 17. listopadu a my si připomínáme Sametovou revoluci. A tak mi přišlo příhodné, že bychom mohli vzpomenout na člověka, který se stal symbolem Sametové revoluce. Co víc, on se stal jedním z hlavních hybatelů těch událostí, které se tenkrát odehrávaly. A tím člověkem je Václav Havel. Když si Václav Havel odpíkával několika letý trest v hruzinské věznici, tak vzpomínal na to, jak jeho spoluvězněm byl jeden Rom. Byly Vánoce a oni jeden druhému byli jedinou rodinou, kterou tehdy měli. A Václav Havel vzpomínal na, na to, když nastaly ty Vánoce, že ten Rom se postavil k, k tomu zamřížovanému oknu a začal zpívat Vánoční koledu. A vzpomínal taky na to, že ten Rom zpíval tak pěkně, že získal odvahu se k němu přidat, že mu to už nemá jak, nějakým způsobem, jak zkazit. A tak společně zpívali Vánoční koledu. Ale v té chvíli se stalo něco zvláštního. Postupně se k ním začaly přidávat další spoluvězni. Začaly se ozývat hlasy z vedlejších cel, cel nad nimi, cel pod nimi. A netrvalo to dlouho. A za chvilku celým zborovým zpěvem Zněla ruzinská věznice. Všichni ti spoluvězni zpívali. Alespoň na okamžik se cítili svobodní, i když se jim snažil někdo druhý namluvit pravý opak. A my podobný příběh máme i v Bibli, kdy v rámci taky disidentské činnosti jsou Pavel a jeho přítel Silas chycení a zavření do vězení. A tihleti dva spoluvězni začnou po půlnoci zpívat hodně hlasitě a modlit se. A Bible to zmiňuje tak, že začali zpívat tak hlasitě, že se to neslo celou tou věznicí. Cásla e, se země, e, základy vězení byly porušeny, e, dveře vyvaleny a okovy uvolněny. A Petr se Silasem e, neutekli. Sice tam vběhl ten jejich želázník celý vyděšený, protože se bál e, toho trestu, který ho nemine, když někdo zjistí, že tihle dva vězňové utekli. A k jeho překvapení oni tam zůstali. A zůstali tam jenom proto, aby mu řekli o Bohu. A tak tenhle ten příběh končí tím, že tenhle ten želázník, ten, co je měl hlídat a strážit je, tak se potom, co mu řekli o Bohu, nechal s celou svou rodinou pokstít a nakonec to byl on, kdo je vyvedl na svobodu. Já nevím, jakou koledu Václav Havel s oním Romem zpívali ten štědrý večer před několika lety. Ale troufám si říct, že je tam velká pravděpodobnost, že v té písni, v té koledě zaznělo jméno Ježíše Krista. Protože byť se komunisté snažili, jak kdyby toho ducha křesťanského zvános vytlačit, nahradit ho konzumem, což se jim určitým způsobem povedlo, tak z těch písní jméno Ježíše Krista nevytlačili. A tak Václav Havel s Romem zpívali Vánoční koledu, a sice se netrhaly stěny, netrhala se podlaha, nehýbali se mříže, ale i tak si troufám říct, že se tam děl zázrak. Ono totiž tu atmosféru zamřížovaných Vánoc uh, prositil duch svobody. Protože pravou atmosféru nebo pravou svobodu, tu vnitřní svobodu vám nikdo nedokáže vzít. To si můžete, nebo té se můžete zbavit jenom vy sami. Nakonec možná v té vnitřní svobodě žijou naopak ti, kteří se nás snaží uvěznit nebo kteří se nad námi snaží bdít. Možná to nakonec jsou oni, kteří potřebují osvobodit, kteří potřebují získat tu vnitřní svobodu. Stejně jako v případě toho želářníka, kterého Pavel se silasem později osvobodili. Je 17. listopad a to je připomínka svobody. A pokud třeba získáte nějakou, třeba vás ten příběh nějakým způsobem inspiruje a budete, chytnete chuť si zaspívat a třeba i u otevřeného okna, tak vzpomeňte na ty, kteří nikdy nestratili vnitřní svobodu. A nejen to, nejen, ne že jak kdyby nestratili tu vnitřní svobodu, ale naopak se zasloužili o to, ať můžeme prožívat tu vnější svobodu. Která bývá někdy upozadována, ale myslím si, že také nesmírně důležitá.